Zdar lidi! Máme tady další video do série Do minuty a dneska to bude hodně dobrý. Protože dneska tu máme Milky Way. Dneska teda tady máme tři tyhle tyčinky, která každá obsahuje dvě ty klasický malý Milky Way. A jelikož asi ty tři do minuty nezvládneme všechny, takže pravidla budou následující. Jsou to tři balení, takže šest Milky Way. Budeme jich spojedný a budou se počítat jenom ty, který stačíme sníst do minuty. Ty, který budeme mít v puse, nedojedený, ty se nepočítaj. Přesně tak. Rozumíš to? Nerozumím to. Takže tyčinky si klasicky rozbalíme, připravíme a jdem na to. Zapneme stopky. Přesně tak. Takže, připraven. 3, 2, 1, start. To horší. Tak dopadlo to podle předpokladu. Říkali jsme si, že asi neděláme všechny. Já teda 4 a ty 3, jo. Já těsně, ty vado. Já těsně. Těsně. Ale fakt těsně. Úplně. Úplně těsně. Tak, minuta je za náma. Pochutnali jsme si, snědli jsme, co jsme snědli. Přesně, nebylo to vůbec špatný. Jestli se vám to líbilo, jedině dobře. Jestli se vám to nelíbilo, tak nám vymyslete něco lepšího. Je to tak? Takže pište naše nápady a my se tím třeba necháme inspirovat. No a to už je dneska všechno a uvidíme se zase za týden příští středu. Tak se těšte. Zdár! Teď si to můžeme v klidu snít. Žádný hltání, pěkně. Si to necháš rozplynout na jazyku. No, jsem to neměl 1000 let. No, tak to já 10 000. Takhle ti přijde strašně malá, vy? A strašně takhle to ubejvá. Ale je dobrá. Je to výborný. Přijde mi, že je jako tenký jad. No počkej, abychom se zase úplně nerozplynuli před tou obrazovkou.